Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího burzovního výhledu. Máme tu pátek 12.1., lehce před 8 hodinou ráno, a opět si společně projdeme to, co je aktuálně na trzích nejzajímavějšího, žhavého, to, co aktuálně prostě těmi trhy uh, hýbe. Pokud jde tedy o akcie Forex, komodity, kryptoměny a akciové indexy. Indexy, které jsou lehce nervózní, ale stále blízko svých maxim. Uh, BTC, které dostalo uh, svoje spotové ETF konečně, které vlastně nepřineslo, co týká té ceny, uh, nic zajímavého. Máme tady dokonce uh, od Viral Erika seznam všech těch schválených bitcoinových ETF, iShares, Valkyr, Grayscale, Bitwise, Fidelity, ARK, samozřejmě KT Wood a tak podobně. Na to se dneska všechno podíváme, ale teď spíše na to, co těmi tady opravdu uh, zásadně hýbe, protože tento týden byl hodně a stále ještě je teda hodně o inflaci ve Spojených státech, a uh, ta vypadá poměrně dost dobře. Pokud o nějaký zajímavý zprávěč, který jsme napadli, tady jsem zmínit, protože to je ten hybatel trhu, inflace a trh práce. To je to, to, je to na co se Fed dívá. a tam se rozhoduje, zda bude zvyšovat, snižovat sazby, jak moc rychle, jak moc temperamentně. Tady třeba William Fedu říká, že úrokové sazby musí být ještě nějakou dobu vysoké, aby tu inflaci zkrotili. Potřebují vidět jasný cíl na 2%, do té doby budou ty sazby spíše dřet výše než níže. To, co nám podporuje tady ten ten, ten, ten tu myšlenku, a tak to jsou právě ta nová data. Máme tu nová data inflace, která vyšla včera, CPI ze Spojených států, která překvapila. Všechno to je vlastně v zeleném, čili všechno je vlastně lepší, než se očekávalo. CPI jako meziměsíční, dokonce vyšší růst, než se očekával. CPI meziroční, to samé vyšší růst, než se očekávalo, Čekalo se o 3,2, nakonec 3,4. Core CPI se nám drží stále blízko těm 4%, teda takové 3,9 a taky se čekalo 3,8, čili všechno docela dost proinflační. Initial jobless claims claimsy pořád dost dobré, respektive tady dokonce byl právě článek, že jsme opět nejníž tady od hřína. Big Picture nám říká to, že spotřebitel je pořád dost silný a znovu to prostě vytváří nějaké proinflační faktory. Čili trh, trh práce je na tom velmi dobře. Z minulého týdne jsem si vybral Honzu Berku, který tady vlastně zkomentoval právě ten trh práce, který je stále velmi silný. To je jeden z těch trhů, který FED většinou rozbije, aby dokázal tu inflaci skrotit, a to se mu takon nepovedlo trh práce je pořád dobrý. A tekon inflace ve Spojených státech se drží také zuby nechty. Máme tu ještě od Honzy Berky k tomu jeden komentář ze včerejška k té inflaci. Drží to servisy, drží to core servisy, to žlutá linie. Vidíme, že těm se úplně zlevňovat nechce. Vidíme to i v dalších státech, i u nás, řekl bych, že se stále vlastně i zdražuje, takže minimálně tam, kde si to prostě můžou dovolit, tak tam ten růst pokračuje. To, co tady vlastně zachránilo ty trhy trošku, tak, je, tak jsou třeba ty energie. Ty energie, které tady v minulosti hrály významnou roli při tom nárůstu té celkové inflace, tak teď tady vlastně, vlastně jak by nejsou. A to se potom otvírá cestu, co by se stalo, kdyby. Třeba kdyby byl nějaký další konflikt ve světě, třeba ropar se nám tady sbírá z těch nižších úrovní. Dneska tu máme zprávu o tom, že USA a Británie zahájily údery proti Husijům v Jemenu, Rusko svolává radu OSN, Irán to označil za porušení jemenské suverenity, že pokud by se nám tady třeba něco ještě vyhrotilo opět ve světě, tak zase může mít významný dopad na ropu. A ta potom by se nám projevila opět třeba v té inflaci, a hůř by se Fedu ta inflace krotila. Což znamená, musel by zase nechat další dobu ty sazby vysoko. Tady se potom otvírá pro mnohé znalé historie nebo co se děje dělové světě. Tak se zmiňuje 70. léta 70. léta z státy americké, kde jsme byli prostě svědky takového dlouhého nepříznivého období. Možná se tady bude i vidět takovou, když si dáme tu historii 70. let a bude to vidět, tak tady se úplně nedařilo, to je vlastně ten začátek. Těm akcím prostě byla v Americe stagflace, pokles hospodářské aktivity, růst potřebitelských cen, Volker musel sáhnout po rapidním zvyšování sazeb, prostě by tam bylo potřeba hodně zkrotit tu inflaci. No a to se těkon, tak nějak opět vrací a do mysli investorům, analytikům, jestli nás právě nečeká třeba takovéto období. Nějaké volatilní pohyby do strany bez výraznějšího růstu, které budou působit hodně psychické problémy pro i ty dlouhodobé investory, kteří prostě neuvidí to světlo na konci tunelu, že tam stále budou nějaké ty problémy. No a tak po takovémto brutálním růstu od té poslední krize. Ty vlastně dál pokračuje nebo nějaká menší korekce. A tak se nabízí i právě tady to, tady ten scénář. Samozřejmě, ta situace aktuálně je jiná. Všechno to je jiný určitě. Nicméně, pořád je to něco, co už v minulosti vlastně přišlo a klidně může přijít znova. Tom, že pěkný komentář od Honzy Berky do Prudžů, se na to podívat, ale taky tam vlastně potvrzuje to, co říkáme dlouhou dobu a nebojím se říct, že americké ekonomické prostředí je stále o něco více proinflační, což znamená, že by ten FED nemusel třeba snižovat sazby už teď v březnu, což očekává spousta lidí, spousta, spousta investorů a analytiků trh s tím počítá, že by mohl potom sáhnout třeba až ve druhém čtvrtletí nebo na druhý půl rok, takže tam nějaký ty možnosti jsou jak lze ještě ten trh aktuálně překvapit. Tolik za mě ten úvod, asi to nejzásadnější, to, co je potřeba tak na tom trhu vnímat. a Díváme se samozřejmě na, na sazby, na, teda sazby, na vý, výnosy na amerických válních dluhopisech, které budou pro ten další vývoj dost podstatní. Se díváme se na, na se prodeje těch dluhopisů aukce, které jsou komsi, komsa, jakž takž. Ale to prostředí teď co já, jak já ho vnímám, a tak úplně nevidím nějaký velký prostor pro růst těch indexů, který počítají tento rok se sedminásobním snížení sazeb ze strany Fedu. ten Fed teď má už dva signály, jak z trhu práce, tak, tak z inflace, že to bude mít těžký porazit tu inflaci a dostat se relativně nějak brzy. A na ta 2%, že ta inflace se prostě drží, a výdělky rostou, jsou tu nějaké proinflační tlaky, tady za mě stačí, aby se něco zase stalo ve světě, geopolitika, vystřela nám ropa, zašlo, zašlo se mluvit o té potenciálně druhé inflační vlně a máme to tady znovu a budou ještě větší problémy pro FED bojovat s tou inflací. Ten problém stále jaksi nevyprchal, indexy jsou nahoře, což je super, na zase větší prostor, kam třeba padat. Nicméně na těchto úrovních, za těchto podmínek, vstupovat do toho trhu nějak výrazně. Určitě z mé strany samozřejmě se nejedná o nějaké investiční doporučení. Musím tu říct, že investování je rizikové, tedy investujte zodpovědně. Já to beru tak, že mám prostě více třeba té cache a taky teda uh, tohle to video vzniklo ve spolupráci také s XTBčkem, který mu děkuju za podporu. A my se se klidně můžeme podívat už dál uh, třeba na to moje portfolio, podívat se do těch svých poznámek, že jsem tu chtěl říct třeba ještě něco dalšího, mám tu určitě nějaký další věci k tomu, ale klidně se mrkneme nejdřív na to moje reálné portfolio, jenom aby tady byl ten záznam, protože se tady vlastně nic nového neudálo, žádný Novinky tu nemám, poslední jsem tu kupoval teda tabák. předtím a, zase a, ropáky, ropa, mám tam dlouhodobější pozice, ale teda za mě tady momentálně teďko a, nic nového není, vyčkávám a teď nějak dávám asi ty finance někam jinam, já jsem tu chtěl ještě určitě se podívat na Fingood, tak jo dáme si Fingood a tak on si že o, vymyslel, Epic pen na to své kreslení. Či já už mám tady ten Priority Pass, já už tady investuju trošku přednostně. Už jsem vlastně zainvestoval předtím do toho internetu symbolia. Teď už mám zainvestováno i v té vinné aleji, Vlastně jak beru klasicky, co tady se naskytne a beru to prostě hodně diverzifikovaně. Momentálně to vypadá, že mám v pořádku absolutně všechno. Už jsem tady říkal minule, je to dáno s tím, že tady jsou teď prodeje pohledávky. Či tady se tomu pánovi úplně nepovedlo, tady té firmě, skupině s těma investicemi něco udělat. Já tam už něco zpátky mám, záleží jak co. Tady mám vráceno třeba 90 korun, tady mám 70 něco, tady u toho mám třeba stovku, no a te se to se prodává, uvidíme jak to nakonec dopadne, budete o tom určitě informováni, zbytek, která probíhá v pořádku, vážený výnos je na celá 6%, a jsem je docela v pohodě, čili Fingu taky relativně jede, mám tam další investice na Investaunu, ale to teď konci klidně nemusíme úplně všechno tak takto, ukazovat. Pokud jde o poslední video, že budu rád za vaše komentáře, nějaké otázky, které si to můžeme projet. Je tu je jedna super otázka, a to je ohledně potenciálního schválení vlastně. A Potenciálního přijetí eura v Česku, jak to bude vypadat. Já osobně to nedokážu úplně představit, ale prostě bude se zřejmě muset úplně všechno přetavit z na euro. Čili i třeba to naše portfolio, kdo má někdo český účet český, v českých korunách u, u XTB, tak tam se to taky asi bude muset nějak řešit. Nevím, jestli se budou prodávat ty akci, nakupovat. Myslím si, že tam to úplně ne, protože akcie se nekupují úplně akcie v českých korunách, tam se dochází k nějaké směně a kupují se právě za eura či dolary, čili tam by to nemuselo mít žádný takový efekt, ale prostě vedení účtu bude teda zřejmě najednou v eurech, ale ten, ta cesta k tomu je poměrně ještě asi daleká a myslím si, že to taky bude asi XTB řešit, až to bude opravdu na stole, protože kdyby to řešili už od vstupu do eura, do Evropské unie, tak by to vlastně řešili nějakých 20, 20, let a protože by to nebylo jasný, kdy to euro přijmeme. Takže myslím si, že se bude čekat hodně taky na to a prostě jak to bude dál. Máte určitě poslední livestream nahraný, docela dost velký úspěch, spousta ohlasů, spousta lajků, za 200 lajků u uživáka to nebylo až tak častý s Ondrou Hartmanem. Další týden v pondělí tu máme s Petrem Lajskem, Vypadá to jako méně zajímavý výhled, makro. Vím, že to tolik lidí třeba netáhne, ale chceme to pojmout i taky více a jako základy té makroekonomie pro investory trade. Čili že si povíme, co nás čeká v tomto roku je tam extrémní množství voleb v celém světě, není to pouze o Spojených státech, je to o další, tak on víme, že máme třeba v, na Tajvanu 13. ledna zítra, potom teda bude velká, velká věc, pro Amerika, nebo tam další asi desítky voleb plus další makro a pojmem to právě tím způsobem, že konečně všichni pochopí, co to je to PMI, CPI, NFP, co ty zkrátky znamenají, co to vlastně přináší. Takže na to se sám dost těším, takový více i edukační, ale Petr obchoduje i nebo investuje do akcí krypto, Bitcoin, jako Bitcoinový ETF. A věřím, že tam toho probereme určitě spoustu, čili v pondělí večer a znovu živě a znovu s dalším mě jsem tady řekl asi na úplný úvod, opravdu všechno investiční plány jsme si už probrali vlastně posledně. Mají tady i XTBčko, nový pěkný banery, mám tam svůj investiční plán, už se by tam zainvestovalo, investuju tam vlastně na týdenní bázi. No a po nějakým čase to asi všichni zhodnotíme, a jak to vypadá, jak, to vypadá jak, je, jak vypadá ten můj účet zpravovaný aktivní a tady ten třeba etf dlouhodobý pasivní. Zítra se koná webinář, o, náš první možná jediný, takže tam už o, vlastně z, ukončujeme i nábor nových lidí, tam by stejně museli poslat asi a, nějakou jaký potvrzení plat, platby, protože už by to asi nestihlo přes tu banku, že tam se na vás těšíme zítra celý den, probereme si vlastně tak má nějaký unikář, řekl bych v Česku. Podíváme se na to, jak vlastně vyděláváme tradingem a konzistentně, konzervativně, dva roky veřejně, bez skrytýho čehokoliv. Takže tady to je podle mě trošku unikát a těším se, jak to bude zítra teda vypadat, probíhat. Pojďme, pojďme, dál, pojďme na krypto, a trošku se podívat na krypto zprávy a obecně a ty kryptoměny, tady jsem si jenom vybral Oni se ře, řešilo, kolik nateče a do toho bitcoinového ETF, které bylo schválený, tak by to mělo být kolem, a, no, by to mělo být zhruba ten, a, tak jedna miliarda amerických dolarů. Tady se zmiňovalo, že možná 2,3, ale není to úplně tak čistý, protože 1,8 je, že to GBTC a to není úplně a, tak počitatelný. Takže tolik ještě je na ten, asi úvod a pojďme na kryptoměny, pojďme na CoinMarketCap klidně. Na CoinMarketCapu market kapitalizace 1,77 bilionů amerických dolarů, Bitcoin blízko tomu 1 bilionu, ale pořád vlastně docela daleko Ethereum teď trošku a jak si více přidává, než dokonce ten Bitcoin, schválení Bitcoin ETF na Teda Bitcoin spotové ETF a Ethereum z toho těží nejvíc, protože se samozřejmě očekává, zda přijde to spotové třeba ETF na Ethereum, tam může být o něco větší zádrhel, jinak obecně teda krypto relativně dobrý, žádný velký sell do news, a žádný velký hype, takže tady vlastně tak poklidně pokračujeme. Zdá se, že v té ceně takzvaně už bylo všechno zakomponováno, nebo většina toho už tam prostě bylo takový zase asi brutální zájem o to Bitcoin spotový ETF tam nebyl, takže nějaká lehká korekce zpátky. Bitcoin má za sebou výrazný růst, jo? tady může docházet k výběrům těch profitů, to naopak může spustit nějakou vlnu strachu, že teď půjdeme zpátky zase na nějaké, nějaké velmi nízké úrovně, což tekon si ne, není úplně špatné, možná vzít nějaký ten částečný profit, jak říkám, je to pro někoho, třeba je to můj případ, vůbec to nemusí být pro někoho dalšího, který tekon dosá vyhlíží, že půjdeme na těch 100 000 dolarů, tak tam samozřejmě aktuální ceny jsou vlastně ještě relativně příhodné pro nějaké další nákupy, pokud někdo počítá, Uh, jak řáky co, že jednou bude Bitcoin za stovky tisíc dolarů, tak tam samozřejmě jsme aktuálně skoro na, zač, na začátku, takže tam stále ještě jsou nějaké možnosti, každý, jak na to, kdo to, na to tak přistupuje, já to beru více uh, investičně, spekulativně, uh, není jak fanaticky ani v uh, rámci nějakého kultu náboženství, takže beru to, že tam mám tam nějakou svoji sázku, kdyby to náhodou vyšlo, ale je to hodně, hodně rizikový, a to teda pro mě a pro někoho zase třeba je rizikový mít něco v dolarech, v korunách necháme to na každém, že takže BTC relativně uh, se nám drží, i když tady taky nějaká lehká korekce. Asi budou to spojený i s tím, že na tom i na těch rizikovějších aktivech docházelo včera k pokusům o nějaké korekce. Ten Bitcoin se možná malinko veze na tenhle z té vlně negativní BTC. Tečka, když se mrhneme na Bitcoin dominanci, ta nám docela dost padá, takže uh, žádný hype ohledně Bitcoin dominance z dlouhodobého hlediska z toho může celý samozřejmě zvrátit ještě, když má tady bitcoinový ETF, má to už nějaký doklad, tak samozřejmě je to asi zajímavější pro mnohé investory, třeba ty nové, kteří se toho zatím báli, nicméně zatím tomu tak úplně není, těží z toho schválení ETF spíše altcoiny, které pumpujou a Bitcoin, ta dominance se nám zase propadá, ale v rámci nějakých pár měsíců, tak vlastně jsme tak nějak kom si kom na tom středu, takže taky se nám tady toho vlastně až tolik neděje. ETH, uh, USD, Ethereum, jak tady vypadá ta pumpička po schválení Bitcoinového ETF, uh, stále to Ethereum bylo dost potlakem a vlastně nevyužilo nebo nemělo důvod využít ten hype kolem toho schválení Bitcoinového spotového ETF, čili teď on to lehce dohání a vlastně má ještě docela dost uh, dalekou cestu ke svým maximum stále je od maxim Ethereum minus 46%, tedy to taky není úplně málo, ale teď ty sázky probíhají tady a teď on tady třeba může přijít s nějaký to buy rumor a uvidíme, zda tady potom bude nějaký sell news, nebo prostě když se třeba neschválí jen tak rychle to Etherový spotový ETF, LTC, USD jsem si všiml, že tam Litecoin začal trošku pumpovat, ale prostě většina opravdu těch altcoinů zažívá trošku oživení. Čili to máme asi sfouknutý i krypto spolu nějaké technické analýzy, nechci to úplně věštit, je to pro někoho spíše více nečitelný. Z techniky tu samozřejmě máme nějaký výběr likvidity a prodejní výběžek. Nejsem tu úplně teď, teďko, znamená extra na long, ale že by to chtěl shortovat, to taky určitě ne, takže spíše si počkám na nějaký větší cenový pohyb, tam potom bych chtěl být uh, trošku více aktivnější. Uh, to by stačilo, pojďme teda se podívat zřejmě na ty zprávy z trhu, respektive ty krypto zprávy a možná ještě předtím tady sfouknu uh, nějaké ty sociální sítě, co tady bylo zajímavějšího, cože uh, Bitcoin spotový ETF rovná se, dá se o něco lépe shortovat Bitcoin, což tady do teďka úplně nebylo podívali jsme se na Michela Semotena a na jeho fond u JNT Opportunity a tak kdo by to neviděl, tak teďkon mají zhodnocení za ten poslední rok 41,5% takže kdo říká, že fondy aktivně zpravované nedokážou překonat SMP, tak tady to platí podle mě i v, tom, v té pětileté kumulativní výkonnosti 112%. že je docela dost velký úspěch a, na české poměry a možná i teda světově. Juraj Karpiš, nejsledovanější podcast a vlastně i video v rámci toho a, mého YouTube kanálu a to by asi i klidně z toho Facebooku Teda z toho Twitteru stačilo. Pro firm se podíme za chvilku. XTBčko, určitě vás rád uvidím tady na té naší facebookové stránce. byli tu komentáře taky těm investičním plánům. měl tam něco nepochopil. Přesná částka. Je tam nakupování frakčních akcí. Pak tady se někteří uh, zmínili, že minimální investice 14 000 korun, a pravděpodobně to bylo skutečně tím, že se tam nedá nějaký ETF -ko koupit jako frakce, čili tam to chtělo nějakou tu vyšší částku. Takže možná volit i ta ETF, která mají ty frakce, kde se to dá nastavit od nějakých menších částek. XTB, dividendy Atria, XTB, očeká Bitcoin ETF, spotový teda v eurek, zřejmě zatím úplně ne, muselo by se dojít k tomu zalistování nějakého, například na evropské burze a to teď kontrát čekáme, tak možná s tím XTB nějak přijdou, mě třeba nějak brzy, ale zatím to teda úplně asi bych neočekával nebo neviděl jsem nějaké zprávy, že by se k tomu přistupovalo, máte nový povídání o trzích a s Tomášem, s Jardou a je tam Jirka Tyleček, baví se tam hodně o ropě. Tak máte případně tady odkaz, nebo nechám odkaz dole v komentáři pod tímhle s tím videem, které se podívám potom na prop firmy posléze, jak tam se nám třeba daří. No pojďme teďkon se přesunout na ty zprávy z trhu a kde si dáme potom více, nebo teda kde začneme zase tím Bitcoinem schválení bitcoinového spotového ETF nebylo až tak snadné, až tak bez jakýchkoliv pochybností a problémů, protože co se nám nestalo první co, tak ajajaj, aj, aj, tuk, tuk, No to se nepovedlo, nevadí. Ale Gary Gensler informoval na svém Twitteru, že teda byl hacknut ten jejich účet, který tam zmínil, že SEC schválila všechna ETF, Bitcoin spotová, Bitcoin vystřelil, po minutě se zjistilo, nebo tam se k tomu přihlásili ti správní a napsali, že to teda byl fake a že nic takového nebylo, že to byl hack teda, a, a tak Bitcoin šel zase zpátky. Trošku ostuda, samozřejmě, trošku klamství. Vycházely zprávy, že teď by mělo SEC vyšetřovat samo sebe ohledně manipulace s trhem. By tu komentář, že to případné schválení Bitcoin ETF bude působit trošku divně po včerejším FOPáčku. A taky, že ano, oni schválili to spotový Bitcoin ETF a na tom trhu se vlastně nestalo vůbec nic, jak kdyby. Jak kdyby to FOMO tam prostě najednou nemělo jak jako přijít, už se to nějak vyčerpalo den před tím ten hype a asi ty velcí kluci ani nechtěli nějak extra pokoušet, tady o tom, že varovali pro SEC před tím FOMem, ale ani vlastně ve finále nemuseli. Čili den na to, na toho plánovaného 10. ledna, tedy byla schválena spotová Bitcoin ETF. Máme, už jsem dával na úvodu od toho Erika seznam těch spotových ETF, čili je to tam, na KTV teď se baví s penzijními fondy a treasuries ohledně toho té možnosti investovat právě i do toho ETF bitcoinového. Není to všechno, to se tam děje na tom bitcoinu, teď má cestu Uh, jedna fyzická mince v hodnotě jednoho bitcoinu uh, na měsíc, takže konečně bude bitcoin také na měsíci. No a že to bylo až tak, to něco významného. Tak já si říct nedáváme tu, pokud jde o akcie, nějaké trošku zprávičky, tak tím asi nejvíce hýbal Boeing, který mu se za letu část tady toho panelu, tak akcie spadly o 9%, už to tam brouje velmi blízko takovému, takové pachutí pachuti investoři budou mít za chvíli problém asi investovat do Boeingu, pokud tam opravdu konečně nevyřeší tady tu svoji 737 MAX. Gratulujeme Jonu Maskovi a Tesle, protože Tesla Model Y byl nejprodávanější auto v loňském roce, pokud jde teda o to, o to EVčko, možná, že bez někář, možná, že celkově nejprodávanější Auto i uh, mimo to EV, ten EV segment. Dochází k nějakým propouštěním. Amazon, co týká Twitche, propouští 35 zaměstnanců. BlackRock taky propouští, svádí to na umělou inteligenci a další technologické pokroky, které jim dovolí, teda se asi zbavovat trošku a, těch zaměstnanců. A, pokud jde o nějaké všeochutí zprávičky, taky možná, co je taky zajímavější, tak teď konce půjdou úroky asi dolů, ČNB bude zřejmě dál snižovat sazby, pokud půjde dobře, tak už první ty úroky šly dolů, že je, to je to potom o to větší tlak, kam ty peníze dávat, zda se znovu bude nějaká vlna ohně těch akcí a nějakých dluhopisů, protože samozřejmě na tom spořáku zatím to je stále ještě zajímavý, třeba tam i to portu u Airbanky má asi 6%, úroční tam pořád nějaké ty možnosti jsou, ale postupně tam možná nějaký ten tlak přijde. Šílená situace v Ekvádoru, a brutální vnitrostátní ozbrojený konflikt, drogové kartely, teď on tam nějaký ozbrojenci vprchli v, v příjem přenosu do nějaký televizní stanice, no, budou šílenosti, co se děje v takovéhle zemi, kde opravdu tomu velí drogy. Česko a Slovensko se v důsledku nástupu elektromobility mohou proměnit v Detroit Evropy. Detroit Evropy, asi znáte ten příběh Detroitu, dříve slavné město, prosperující. A potom, když se změnila vlastně, změnil ten průmysl, tak je to město duchů. Tak teď je to přirovnáváno na Česko a Slovensko, kde mohli připravit o práci 85 tisíc lidí nebo rozstří prostříští stávající síť subdodavatelů autoprůmyslu se spalovacími motory. No a ještě jo, kolem té Číny se toho taky děje hodně, máme teda, jak jsem říkal, volby na tom Tajvanu, tak to bude zajímavý sledovat i ty komentáře ze strany Číny, asi záleží, kdo tam teda opravdu vyhraje. No a zástále se zmiňuje, že s tím Pching si buduje partnerství uh, všude možně, a vlastně, že jeho cílem je to sesazení Ameriky a že nechce, aby ten svět řídila Amerika. Tak trošku takový, takový temný poselství. Earnings, dáme ještě vlastně nějaké další zprávičky, Oni se zmiňují banky, které drží extrémní množství jaksi strátových pozic. 33% nerealizované ztráty u všech těch bank equity, což je opravdu hodně. Je to extrémní množství a no, zmínil se opět rok 2008 a je to ještě horší a, a ale prostě pokud to nebudou nuceny zavírat, tak se vlastně nic neděje Tad to, je v tomto dobrý a zároveň FED by zřejmě asi opět přispěchal na pomoc o, z toho o, ještě segmentu AI Čína akcie tak teď Čína vykupuje od NVIDIA staré gaming chipy a snaží se z nich nakonfigurovat o, prostě nějaký AI, Chipino a sama Nvidia říká, že to je docela uh, marný boj. Takže opravdu asi ty, fank, asi ty sankce proti uh, Číně fungují. Dneska nám startuje výsledková sezóna pořádná. Tam banky, tam samozřejmě JP Morgan, Chase, Delta, Bank of America City, Melon, Mellon, BlackRock, Delta Wells Fargo, Delta samozřejmě uh, letectví. A v dalším týdnu nás toho čeká taky poměrně hodně. Pondělí, teda nic. Potom je úterý. Opět pokračují banky Goldman Sachs, Morgan Stanley a poročujeme dalšími Charles Schwab. Čtvrtek TSMC. No, tak bude to takový opět spíše rozjíždějící, až pak ten zase a za ty dva týdny budou spíš ty větší společnosti. Čili tam to máme zprávy z trhu za sebou. Já se jenom v rychlosti podívám na ten další týden. Protože opravdu v pondělí je svátek. Takže pozor na to, v pondělí zřejmě se nebude na mnoha trzích obchodovat Martin Luther King, A tak tam tam bude omezené to obchodování. Proto tam nejsou žádné ani ty earnings. Uh, pojďme dál po těch zprávách z trhu. Už jsem tady ukazoval uh, výnosy na meskývání které se nám drží na svých úrovních. Žádný velký, teď aktuální teda propady, prodej ani, ale nákupy. Pokud je od dolar, ten se taky potom propadu drží na vyšších úrovních. Pořád je tady ten tlak spíše na to, uh, na tu korekci, na to další pokračování směrem dolů. I když jsme si už říkali, může dojít k přehodnocení investorů, co týká snižování sazeb a dolar může velmi snadno opět breaknout a opět posílit, ale já to teda hraju tak na obě dvě strany, pořád ale si myslím, že i, ta, i ten pokles je prostě na, na, snadě, proto nějaké swingové dlouhodobější obchody ještě ne, ještě čekám, pokud by došlo nějakému většímu propadu, za třeba pod tu stovku, tak tam už by to pro mě bylo asi zajímavější než zrovna na z té úrovni. Když se podíváme na VIXCO, index volatility, tak ten se nám propadá, prostě strach na těch trzích aktuálně není. A to nám prostě reflektuje o tom, že i těm akcím se relativně daří. Aliba Čína je teda stále ještě dost dole. A pokud jde o Finvisko, když se podíváme na mapy grupy, možná si ukážeme tu mapičku, tady ten, ten týden, a tak je to relativně pozitivní, Google, Nvidia 14%, ani nevím, na to extra nesleduju, nesledu teď, Amazon, a, no pak ropáci trošku pod tlakem, Exxon CVX, já tam mám, no, mám, na těch cenách nakoupeno, čili to teď taky neberu, Boeing, úplně taky nesázím, nechci nějaké nákupy, AT&T mám toho taky dost, tak máme za sebou nějaký menší nárůst, čili lehká korekce. No, je to vyčkávání a já tam právě ani nevidím nějaké extra možnosti, co tam teď přikupovat tím stock pickingem, proto třeba i to etf se docela hodí na to přikupování. No, pojďme zase dál, mám tu ty pro firmák nějak připravený. Měli jsme tento týden i pár obchodů, Emil taky bral na tom Fintokej účtu, Zase tak do konce února tam platí a ta nějaká sleva 10% při tom našem kódu. To klidně ještě můžete využít, potom nevím, jak to bude dál, ale na Discordu tady to komentujeme o něco blíže a máme tam teďko nějaké další obchody kterými teda mažeme tu úvodní ztrátu, tedy klasický vlastně SMC Smart Money Concept, který dával ML taky nějaký profit právě na tom našem účtu výběru likvidity Smart Money Concept. Jak on řešíme s klukama, že docela dost častý a čím dál častější bývá právě výběr té likvidity, která přichází a až poté vlastně dojde k tomu obratu přesně na té obratové svíčce. Takže zrovna to, to on z toho momentálně testujeme, tak vidíme, to půjde dál, ale je to něco, co takový ten, ten trh zase dělá velmi, velmi, velmi rád, takže tolik pro firmáci na tom našem velkým účtu teďko nedochází k žádným obchodům, proto te konto ani nebudu nějak vlastně vytahovat, ono to stále ten velký účet, ale tam ještě není obchod, máme tam, tam swingy nastavený, tady třeba jeden z těch swingů na Audi Japoncovi, tak na to ještě stále vlastně čekáme a čekáme, tak uvidíme, jak to půjde. A pokud jde o další segmenty, ekonomický kalendář se určitě můžeme mrknout, teda na ten, ještě tento týden, ještě teda dneska, tam máme PPI jako ze Spojených států, čili dokreslení na té inflace ve Spojených státech 14.30 PPI, tam zase může něco málo poskytnout, ale to hlavní CBI, jako teda už bylo vyřčený. V pondělí teda pozor na to státní svátek, tam ve Spojených státech, tam teda bude omezený obchodování, potom v úterý inflace Německo, inflace Kanada, HDP Čína, dneska byla inflace v Číně relativně OK, Británie, inflace, eurozóna, inflace, a z PNSáty Sales taky dost uh, zajímavý a důležitý údaj pro FED, jak teda to vypadá s tou aktivitou retailu, takže tam na to taky určitě pozor, béžová kniha, 20 leté bondy, aukce, FOMC Williams, proslov, tedy tam bude pár docela uh, důležitých dat a o tom taky se teda budeme bavit v pondělí na tom živém streamu a čtvrtek potom a Felsky, FED index initial jobless claims, claims taky se k tomu vlastně řeší vzhledem k tomu no, ve vztahu k té k tomu trhu práce ropa a, zásoby ropy změny, FED balance sheet další proslov člena FOMC trh s bydlením ve stále, Takže takový a, ne až tak úplně nabitý týden ale určitě ne, zase tak úplně nudný týden a teda týden zase a, earnings, který je tady rozjetý. Kolik máme? 8.24, docela nějaký čas tu máme. Dlkym se podíval jenom v krátkosti na tu techniku, jestli tu něco aktuálně sledu. Momentálně teda SMP, nemám ani žádné longy, shorty připravený. Long jsem celkové portfolio investiční, akciový. Shorty tu aktuálně nemám připravený, sleduju nějaké možnosti, pokud by tu byla obratová formace, tak bych si i klidně zašortoval, protože vnímám prostor pro to vystřízlivění, ale nemám tu zatím teda nic DAX nám tu celkem jasně signalizuje už nějaké ochabování oslabování toho momenta náznaky toho propadu německá ekonomika taky není úplně nejrobustnější tedy tu taky vnímám nějaké prostory pro korekci taky tady teda sleduju nějaké možnosti vstupit do větších shortů ale pattern tady zatím prostě nemám Kde o tu ropu to určitě sledujeme, já jsem tady byl spíše za to shortování, ale po tom propadu ropy, úsazení se na, v té oblasti hodnoty, tady kumulujeme jako větší spíše prostor pro ten breakout trendline někam na ty vyšší úrovně, Tady jsou krásné zóny, prodejní výběžky, zavření toho z toho gapu, výběr té likvidity. Tady třeba bych byl určitě o něco skoupější, o, o něco a, připravenější a schopnější tady spíše shortovat než na těch, na těch opadů už řekněme nižších úrovních, ale samozřejmě ta ropa může jít klidně mnohem níž, ale tak samozřejmě i těm konfliktům ve světě, tak bych to taky nepokoušel. Pokud jde o FX, -ko, tak tam máme spoustu levelů naplánovaných, i to euro tady docela solidní level, shortování, zavření tady toho z toho gapu, na nižším timeframe to možná půjde o něco zajímavější pozorovat takže tady máme nějaký a kumulaci a ten trh, když se je otáčel před tím kde to chce určitě zvážit jestli to dává smysl když se je já tam ten level sledu a spíš bych si počkal na to chování na tom, na tom levelu uh, jinak dneska nám teda dolar trošku posiluje evidentně zlato za to se odráží od té trendové linie máme tu pěkný trendový rostoucí kanál jsme na vyšších úrovních. Já mi se stále ještě líbí ten potenciál vybrat tady ty stop lossy, vybrat tam tu likviditu. A vzhledem k tomu nějakému geopolitickému i napětí a inflace přetrvávající a tak podobně, tak za to může mít další vlnu nějakého zájmu. Čili tady pokud by se objevil ten pattern třeba na té H4 a potom s tam víc smart money konceptem do toho tradu, tak by to možná i dávalo smysl. Zatím tady tomu tak úplně není breakout trendové linie, pullback zpátky. Tady bych se na to ještě počkal, je to stále v té fázi vyčkávání bondy. Mám tam první nákupy, ale pokud by přišla za 70. leta, tak by i ty bondy byly teď prostě strašně přepálený a koper měť potom breakout tu trendové linie. tato má, máme první takovou známku možného oslabování na mědi, já z těch komorit sedu už cukr, cukr na long, ale do longu se nechystám, není tam pro mě z hlediska COT, tak on to úplně připravený. Nicméně z techniky nám tady opravdu ťuká na dveře a je to připravený breaknout na vyšší úrovně pro mě jako tady z té oblasti. mě tam chybí to COT, je to strašně nějaký, nějaký až moc dokonalý, to je tam v tom nejsem, jsem v shortu na kávě. Na kávě tu máme breakout té rostoucí trendové linie, pullback zpátky, reakce na první rezist, stop loss jasný. Takže v kávě tekon aktuální jsem, kakao taky jsem sledoval k shortu, byl tu pěkný breakout, který jsem nevyužil, protože jak si ten trh breaknul a jel bestarostně dolů, byla tu šance jít na, jít na tom pullbacku zpátky do toho kaka, Uh, nevyužil jsem to, šel jsem teda short, už káva, ty komerci se ho, ho kopírují, ale ten uptrend je prostě hodně nebezpečný. takže kdo je v tom shortu, tak je to určitě nutno brát jako risky short a rozumně ten stop loss, uh, to kakao prostě teď opravdu těm shortařům nepřeje, uh, já ten teda zatím ten short váhám, ale čekám možná ještě nějaký lepší signál, netgesko, nejobchodovanější komodita asi u nás v tom tradingu a na Discordu, tak tady ty konce hodně, hodně lidí asi zahojilo. To jsem tak nějak všiml, tak tady ty, ty, ta volatilita opravdu těm, těm obchodníkům hodně dává stříbro v kumulaci bez nějakých většího potenciálu. A pokud bychom se podívali na ty, ten Forex, tak už jsem tu ukazoval, Nějaké ty levely, jako třeba Out Japonec nebo na USD Japoncovi, no, taky tu máme připravený třeba ten longový, shortový level. Že nějaké ty levely tu jsou, jsme i relativně blízko nějakým levelům a, a zároveň stále daleko, stále jsme v čopu, takže stále se na vlastně nic extra neděje. A vyčkáváme nějaké ty větší příležitosti nás si tady zaobchodovat. Říkám na tom, na tom Fintokej vlastně, účtu u toho pro firm, tak tam Emil bral nějaký ty smart money, ale jinak ty větší obchody stále ještě vyčkáváme. Já myslím, že tohle je opravdu všechno, co jsem chtěl zmínit z toho dnešního videa, tedy toho, že ty trhy jsou nahoře, a FED teď úplně nemá moc šanci ty trhy zachránit, vzhledem k tomu, že jestli nechce nějakou další inflační vlnu a dlouhodobu tu inflaci krotit, takže možná trošku zase tu zpátečku zařadit, ale samozřejmě není to žádný doporučení. Mějte se hezky a naslyšenou.